How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž si půjčuje nějaká DVD. Kolik DVD si půjčí? Dobrý den, můžu vám pomoci? Chtěl bych si půjčit tyhle DVD. Celkem 3. Kdybyste si půjčil 5, dostanete slevu. Vážně? Ale neměl bych stejně čas se na všechny dívat. Tak si vezmu jenom ty 3. Nabízíme teď speciální slevu a můžete si je nechat o týden déle. Opravdu? Tak to si potom půjčím ještě další 2. Kolik DVD si půjčí? Muž si půjčuje nějaká DVD. Kolik DVD si půjčí? Dobrý den, můžu vám pomoci? Chtěl bych si půjčit tyhle DVD. Celkem 3. Kdybyste si půjčil 5, dostanete slevu. Vážně? Ale neměl bych stejně čas se na všechny dívat. Tak si vezmu jenom ty 3. Nabízíme teď speciální slevu a můžete si je nechat o týden déle. Opravdu? Tak to si potom půjčím ještě další 2. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.